Hezké poledne, dámy a pánové, vám všem zde v sídle Fotbalové asociace České republiky na Strahově, stejně tak všem televizním divákům České televize i divákům jejího webového vysílání. Vítáme vás zde na Strahově při losování třetího kola domácího fotbalového poháru, tedy při losování třetího kola MOL Cupu. Této fáze, a to už můžeme říci, se zcela jistotou se účastní 16 nasazených týmů, ty vidíte v tomto velkém koši, a v této fázi tedy pro třetí kolo v něm nechybí už to nejlepší, co český fotbal může nabídnout, tedy včetně zástupců v pohárové Evropě, kterými v tuto chvíli jsou tedy FC Viktoria Plzeň, SK Slavia Praha a FC Fasta Zlín. Na tuto losovací proceduru, kterou si představíme za malou chviličku, samozřejmě nebudu zde sám, tradičně nám pomůže, tak jak to vždy bývá, generální sekretář Fotbalové asociace, pan Rudolf Řepka. Rudy, poprosím, jestli můžeš mezi nás. Dobrý den. Tak jenom dovolte mi, když už jsme tady, vás všechny přivítat, jak kluby, tak ale i naše televizní diváky. Pogratuluju vám, že jste se, ti, co jste bojovali, probojovali právě zde do třetího kola. A to je asi tak všechno ode mě, ta informace. Já jsem velmi rád, že nebyla moc velká překvapení, pouze Zbrojovka Brno nám vypadla, tím pádem je vidět, že profesionální kluby to berou velmi vážně a to je velmi dobré zjištění jak pro MOL Cup samotný, tak i pro naše diváky. Takže se to vyplatí, přesně tak, a děkuji za úvodní slovo, by mohli říkat i zástupci FC Fasta Zlín, kterým samozřejmě také přejeme, co by obhájcům trofeje úspěch v pohárové Evropě. Jak bylo řečeno, třetího kola se zúčastní 32 týmů, které zde máme takto krásně rozděleny. Zde máme licenční nasazené kluby, kterých je nejvíc, tedy 16, pak zde máme licenční nenasazené, těch je 9. No a těmi kluby, kterými začneme, tak to budou nelicenční kluby, těch máme 7. Ty mají barvovou balonku modrou, protože budou hrát na domácím hřišti. Můžeme tedy začít losováním nelicenčních klubů. Poprosím Rudyho, aby začal. Takže první tým, který se představí doma svým divákům, je TJ Sokol Živanice. Tak a z nasazených licenčních klubů vybereme Živanicím soupeře. Pokusíme se o nějaký šlágr. A do Živanic poputuje SK Sigma Olomouc. Tak, máme tedy první dvojici pro třetí kolo domácího MOL Cupu, tedy domácího fotbalového poháru. Doufáme, že se nám také v zápětí ukáže i graficky nad námi a můžeme pokračovat. Jako druhý nenasazený tým doma začne FK Hodonín. A počkáme, na koho se tedy mohou těšit fanoušci Hodonína z nasazených licenčních klubů. Přivítá nasazený FC Slovan Liberec. Tak tedy Slovan Liberec čeká dlouhá cesta na jih Moravy. Můžeme pokračovat. Máme první dvě dvojce pro třetí kolo MOL Cupu. Doma se představí také FC Písek Fotbal. A jejich diváky potěší obhájce trofeje FC Fasta Zlín. Tak, již víme tedy, kam obhájce trofeje zavítá ve třetím kole. A ještě nám zbývají 4 nelicenční kluby. Tím prvním z těch čtyřech je první HFK Olomouc. A do Olomouce poputuje FC Hradec Králové, takže nebude to mít moc daleko. Tak, tak, přesně tak. Kdo se těšil na olomoucké derby HFK a SK, tak bude asi zklamán, ale zatím se nám ty dvojičky i tak rýsují hodně zajímavě. Pojďme dál. Takže nenasazená TJ Jiskra Domažlice také začne doma. No a v Domažlicích se mohou těšit na tým FK Dukla Praha.
to byla pátá dvojice, to je Jiskra Domažlice FK Dukla Praha pro třetí kolo domácího fotbalového poháru MOL Cup. To je Valašské Meziříčí. Tak, kdo pojede do Valašského Meziříčí, zjistíme zápětí. Tak, a do Valmezu pojede FC Baník Ostrava. Tak to není zase taky tak daleko. Zbývá nám poslední nelicenční klub a jeho soupeř. Takže asi nebude překvapením, že tím posledním nelicenčním klubem je SK Hanácká Slavie Kroměříž. Přesně tak, a soupeřem Kroměříže bude. A v Kroměříži se mohou těšit na MFK Karvina. Tak, děkuji. Všechny nelicenční kluby znají své soupeře pro třetí kolo MOL Cupu. Můžeme jenom rychle a krátce zopakovat, že Olomouc pojede do Živanic, Liberec, do Hodonína, Zlín, do Písku. Hradec Králové se představí na hřišti první HFK Olomouc. Pražská Dukla, ta pojede do Domažlic ve Velmezu, jak bylo řečeno, bude Baník Ostrava hrát. No a SK Hanácká Slavia a Kroměříž doma přivítá MFK Karvina. Můžeme jít v tuto chvíli na licenční kluby. Máme zde 9 tedy licenčních nenasazených a zbylo nám z nasazených také 9. Poprosím v tuto chvíli vždy vylosovat jeden míček z nasazených, respektive zde z nasazených, jeden z nenasazených, dát je společně do osudí, no a ten, který bude vytažen jako první, ten bude hrát na domácím hřišti. Myslím, že to je jasné, můžeme pokračovat v losu. Tak, a teď se tady rozhoduje, kdo bude hrát na domácím hřišti. Tak. A doma začne FK Mladá Boleslav. A FK Mladá Boleslav přivítá tým první FK Příbram. Tak, tedy souboj Mladé Boleslavy s Příbramí na středočeském hřišti. Můžeme pokračovat. Připomenout, že Mladá Boleslav je vítězem této trofeje, tedy před Zlínem z toho předposledního ročníku. Pojďme tedy na další dvojici. Tak. SK Slavie Praha Fotbal tedy v Edenu přivítá svého soupeře, který bude tým FK Fotbal Třinec. Třinečtí fotbalisté zavítají tedy na hřiště SK Slavie Praha. Pan Vrba pouze tak spokojně pokynul, asi hlavně s tím domácím prostředím, předpokládám. Usmívá se, je to tak. Pojďme tedy pokračovat. Sedm dvojiček nám zbývá dolosovat do kompletní podoby třetího kola MOL Cupu. Ve třetím kole se doma představí také FC Viktoria Plzeň. Tak tedy po Slávii další velký favorit tohoto ročníku se představí také doma. Pan Myslivěček se taky usmívá. Není divu. Tak. A Plzeň doma přivítá Slezský fotbalový klub Opava. Tak ještě, aby se zástupci Plzně nesmáli být to opačně, tak by ta cesta asi úplně netěšila. Pojďme na další dvojice. A doma se představí a radost jim přineseme týmu první SC Znojmo fotbalový klub. Tedy třetí kolo nejenom v Hodoníně, ale také ve Znojmě. No a do Znojma poputuje AC Sparta Praha. Tam už bude radosti méně, si dokážu představit. Ale určitě atraktivní soupeř pro Znojemské, tedy první SC Znojmo proti AC Sparta Praha. Pátý od konce z nenasazených a stejně tak zápětí z nasazených klubů skončí v losovacím koši. Pojďme na to.
A doma se představí fotbalový klub Jablonec, který vyzve soupeře z Prahy, a to přesně FK Viktorii Žižkov. Tak na severu Čech se třetí kolo bude hrát, když Liberec zajíždí do Hodonína, Jablonec bude hrát doma proti Žižkovu. Nadšení budou na Vysočině, protože FC Vysočina Jihlava bude hrát doma. A uvidíme, zda stejně nadšení budou i se svým soupeřem. Tak, druholigový FK Baník Sokolov. Tedy Sokolov pojede na Vysočinu. Poslední tři dvojičky nám zbývá dolosovat do kompletní podoby třetího kola domácího fotbalového poháru MOL Cup. Doma se představí FC Mas Táborsko a jeho soupeřem budou Teplice, tedy FK Teplice. Víme zcela jistě, komu bude přát generální sekretář v tomto souboji. Generální sekretář je neutrální. Ano, přesně tak to je a tak by to být mělo, tedy nejenom Písek bude hrát doma, ale také Táborsko. No a máme zde předposlední dvojičku pro dnešní losování. Tak, fotbalový klub Ústí nad Labem bude hrát doma. Když ne Tepličtí, tak tedy doma bude hrát Ústí nad Labem. A proti tak, komu? Vidíme, jestli mu uděláme radost. První FC Slovácko. Tak v Uherském Hradišti asi radost menší, už jenom vzhledem k té vzdálenosti. No a kdo nám zbyl jako poslední v losovacím koši? A doma se představí Bohemians Praha 1905. Tak spokojenost i ve Vršovicích, je to tak, podle gestikulace zástupce klubu a soupeřem bude, a to už je asi celkem jasné, když... Druholigový SC Selier and Belot Vlašim. Tak, já pro tuto chvíli děkuji generálnímu sekretáři Rudolfu Řepkovi, který nám pomohl. Děkuji. S dnešním losem zde máme kompletní graficky zpracovanou podobu dnešního losu třetího kola MOL Cupu. Připomeňme ještě, že oficiálním hracím termínem je 20. září. Samozřejmě pohárovým zástupcům se bude moci tento termín případně změnit. Já myslím, že pro tuto chvíli je to odsud ze Strahova vše. Všem klubům přejeme, aby se jim třetí kolo vydařilo. No a se 16 z nich se samozřejmě potkáme při dalším losování. Přeji hezký zbytek dne.